No, těpic. Sorry za můj hlas, ale absolutně je skutečně nachcípaný. Snad mi bude nějak rozumět, nějak dobře. Ale nemohl jsem to vydržet, pač jsem do té hry nacpal pár DLCček. A prostě jsem na ně zvědavý, že jo. Přišlo mi zbytečný to hrát bez nahrávání a tak dále, no prostě. Máme tady Starkovou klasicky, jako nováček je tu Simon Phoenix, David Lister a Kristýna Kočanská. River už je tady od minule, už je to bombardiák. Tak, hyje na ně. Destruction. To bychom mohli být docela dobrý. Okay. Přijde mi, že se nějak trošku rozhodil grafický nastavení. Což mi trošku vadí, jo. Pak se v tom ještě pohrabu. Jedna z těch DLCček přidává vlastně jenom varianty vzhledu. Víte vidět, že Kočanská tady běhá ty vole v nějakých podivných, jak se tomu sakra říká, šortky. Což je fun, nevím jak moc být to. Bylo dobrý v reálu. Nicméně budou tady i nový zbraně, takže jakmile na ně seženu matroš, tak jsem na ně zvědavý. Wait a minute, my prostě, já jenom 7 kolců. Ani neříkej. To mi ani neříkej. Oho. Jeden soldža. Uděláme ambush. Kinda. To bychom vás mohli pomrtkovat úplně hodně. Dobrý, je tady někdo s granátem nebo tak? Jo, oni nás prostě jakože vidí. Ona prostě nezmizel, co je tohle? Chain shot? Ona už to umí? Take a shot Jo, ona to dostala jako random schopnost. Přilevelation, to je dobrý. To je dost dobrý, tak. Takže ty budeš. Tak rád to rozpoutá, ale vy děcka. Vy prostě rozjeďte Overwatch. Ty taky kámo. Tak pojď děvče, jdeme na to. 52 jenom? A damn it. A zkus to. No tak. Oh, Jesus.
Yeah, I can see that, bitch. No tak. Nice. Úplně uzemnil Arnold, tady mach. No tak. Dobře, děvče, dobře. Hodně dobře. Vata. No. Listera. A tak, už se piješ ten marihuanový džin? Je. No shit. Vedle, minus Arnolda. Tak co uděláte, hoši? Co uděláte? To pěkně v prdeli. Jasně, udělají zombíka. Ty mě absolutně nedojmeš. Damn it! Vy hovni. Dobrý, tak. Jak ty seš tu na tom? Tref se Fénixy. Fénixy! Nice. Berem všechno, co není prbrtý. Co já ti tam ten gránu má, já si hodím ty bejku. Why not? Lista. Nice. Tak, ty ho dodáš. Kočanská. Nice. Ty vole, ta s ním úplně vykoktala. What? Všichni mají promoušo. Pistolejšo, normálně ho odbouchni. Toho hovna. Bojem. Nice. Dobrý, takhle by to šlo, protože mají všichni skoro level 1. Si to docela dáváme. Počkat, jsi to zač. Jo, už máš nemenej. Tak Fénixy. Já nevidím dovnitř. God damn it. Ale jo, já to musíme trefit. Všichni kupředu, hoši, vypadá to tady čistý. Nebo jako určitě to ještě bude nějaký píčus, ale... Looking clear so far. Hele. Aria může normálně snajperovat. To se jim normálně, voleva. Zásah. Je, cool. Ty velmi mrovi tady snad radši nechám hlídat. Jinak tady tomu nedůvěřuju. Vidíš. No tak. Nice. Well, fuck you, assholes. Menace 1-5, we confirm destruction of the relay. The alien transmission is down. Eliminate any remaining hostiles and move to evac. Co to je za... Co to je to prdele? To je ten DLCčkovej prasopíčus. Naprostý boss, takže teď všichni zahyneme. God damn it! Tahle věc nás prostě 100% úplně zabije. Fénix nic netrefí. Ale můžeme mu dát...
v toho cerkálu. To jsem asi neudělal dobře. What? What's going on? What the? Tak to je pěkně v prdeli. Jako on prostě... On zabil Listra. Jako kdyby se vůbec nechumelil. Jako on prostě po každém mým pohybu bude hrát? To jsme ale pěkně v prdeli prostě. Fuck you! Ty, co s ním budem dělat, hoši? Jo, vy jste jako prostě zmrzlí, jo, takže jste prostě v píči. No tak to je hustý. Nalož mu, ty vole. Zmrdovi. To jste mi platný, když jste furt zmrzdí, vole, idioti, idioti. Tahle bábovka, ty vole. Tak jak ti nevidím, jako žádný chodný. Kurva. To je v prdeli. Absolutně v prdeli. Jako, jak to mám asi udělat, když se vůbec prostě hraje po každém jim tahu. Jsem mrtvý. Oh. Ne, já jsem takový idiot. On to fakt udělá hned po prvním, prostě po prvním do píči. No a jako když se pohnu teď, tak co jako ty vole, tak prostě v prdeli jako. Fakt že jo, on mě ani zabije. Tak to je absolutně v prdeli prostě. Do prdele, to je hajzlu. What? On zdrhá. On sem prostě přilí, povraždil mi ty vole, úplně všechno. A teď prostě zdrhne mi. No to si děláte. To si děláte, vole, humorné. Pohnout se, ty vole, týpku. Musíš to, vole, naložit, co to bude, no. Nice. A je to v prdeli. Tak aspoň sebe, co tady zůstalo.
strach. No tak to bylo docela hrozný, jako jestli se tohle to bude dít v každý druhý mise, tak jsme pěkně v hajzlu. Jesus, tak zatím.